Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude z Tier 9 francouzským lehkým tankem, a to BČ25T AP na mapě doly. Najdu si na kopec, protože to je taková nejlepší asi pozice. Viděl jsem, že mají pouze 2 metka, jsem opravdu velmi rychlej stroj, tím pádem jsem doufal, že se sem dostanu dřív než ty metka, který jsem nakonec vůbec ani nejeli. Tamhle za tím kopcem sedí ta S75, která mi malinko znepříjemňovala tam možný píkování. Tady jsem měl štěstí, že mě netrefila IS5, která si mezi tím dojela pod kopec. A já tady teď už na této východní straně kopce, tadyhle z toho balkonku, snažím střílet. Rána do PTAčka, bohužel něco mě tam trefilo. Nakonec se ukáže, že to byl nejspíš ten stokovej Centurion. Stokovej jsem poznal podle toho, že mi dal hodně malej roll damage. Teda damage roll, už na něm mluvit neumím, jak dneska spamuju ty videa. No a jelikož jsem měl ještě 2 rány zásobníku, tak jsem si teda 1 ránu vysypal do toho Leoparda a chtěl jsem i tu druhou, nicméně nenašel jsem si na ní ránu až tady a vlastně jsem mu trefil engine deck, vršek motoru, kde se to odrazilo, byl to moc velký úhel. Přebijím si zásobník a hledám si možnost, kde ho budu moct opět do něčeho vystřílet. Byl se tady Kenix Tigra, kterým jsem nedal 1 ránu, druhou už bych bohužel nestihl, tak jsem se opět zkoušel toho Leoparda, který tady teďka výšel, bohužel jsem mu dal teďka za 0 do pásu a ta 3. rána už vyšla. Takže už několikátý zásobník a já přebijím. A tamhle vidíme právě toho stokového centa, vidíme i podle HPček věže, že je fakt stokovej. A ta 520 ho teďka krájí, teď ho naramovala. A já jsem chtěl té 520 pomoct. Bohužel ta 520 umře, nebo ne, já mu trefím dělo a kvůli tomu, že jsem mu trefil dělo, tak umře. No ono by to asi nebylo kvůli tomu, protože stejně zabila ta S75, nicméně, nevím, možná by to něčemu pomohla, možná ne, Bůh ví. Každopádně tady jsem si toho centiáka už dorazil a mám poslední ránu v zásobníku. Teďka z hlavy si úplně nepamatuju, jestli ji na něco využiju, nebo ne. Ne, podle mě ne, si zkusím ještě ránu do toho KTčka a pak si přepiju. Každopádně dívejte se na skóre, teďka to je 2-5. Je to 2-5, což není ale vůbec dobrý. Prohráváme brutálně a s tím, že ta T34 má hrozně málo HPček. Řekněme, že teďka to už je v úzovkách 1v5. Dívejte, co se teďka stane. Mám zásobník. Vím, že dole jsou nějaký tanky na ránu. PTAčko na ránu. Jedu dál. M103 na ránu. Isuna vypadá, že se tam sekla. Dám jí ránu a rychle přebijím. Zredukoval jsem to z 2.5 na 4.5. Nyní to už je teda bohužel 1.6. A já stále přebijím. A nyní to už je teďka 1v3, neboli kolobanovská situace. Výjíždím se sem zadkem a vím, že ta Isuna tam někde je. Byla za tím vrakem toho mýho spojence, tak jsem tam zkusil poslat blinda a zabil jsem ho. Mám pořád 2 rány v zásobníku, nepřebíjel jsem si, protože jsem si myslel, že bych si nestihl přebít těch 17 sekund, než by přijeli ty nepřátelské tanky. Jede S75, nabíjím si goldy, střílím 1 ránu, šťastná rána a tahle ta byla ještě šťastnější, trefil jsem ji vlastně kolem mantletu. Teďka teda přebím a valí se na mě naštvaná S75. Tady už se mi trochu klepaly ruce a nyní jsme v této pozici. Doufal jsem, že S75 neví o té díře v té věži. Kdo viděl tenkrát to video s tím 9kovým centem, jak jsem tam zabil tu wafle. 2 rány do S75, bohužel ta 3. dala hodně velký low roll a tady jsem se ještě nechal hloupě zramovat. Nicméně S75 mě myslela, což bylo moje štěstí a já mám teďka ještě dostatečně HPček se nechat potenciálně trefit. Sjel jsem si tady dolů, tady vidíte, že se mi už hodně klepala ruka. Zabil jsem S75 a mám stále další 2 rány na to, abych zabil Kenix Tigra. Kenix Tigra mám na 2 rány krásně, 1 ránu proměňuju, bohužel tahle rána golden do spodního palátu cinkne, což byla škoda, ale nedá se nic dělat. Mně to ani nevadí, Kenix Tigra stoko, já se od něj můžu nechat teda ještě dvakrát trefit a i tak by mě neměl zabít. V klidu si přebím, nemám problém si teď nechat trefit. Cinknu jednu ránu, bohužel, má ještě to 8mm dělo, takže úplně na klid. A zabijím. 6. kill, půlova medaile. Já si myslím, že to byl moc krásný výkon. 4011 damage, 2. třída, high caliber, válečník, půlovka, kolobanovka, skoro 1400 base expů. Já si myslím, že je opravdu velmi slušný. Takže pokud se vám toto video líbilo, tato bitva, tak budu rád, když toto video hodnotíte lajkem. Budu rád, když kliknete na tlačítko odebírat, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, konkrétně recenze na týr 7, 8, 9 a 10 francouzský lehký tanky. Já vám ještě moc krát děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.